tady 4 hodiny chodím a hledám prádelnu. Jinak tamhle nahoře, nevím jestli je to vidět, tady, jak jsou ty zubatý hory, tak to je Mount Whitney, nejvyšší hora Ameriky, když se nepočítá Aljaška, Mount McKinley, tak je to vlastně nejvyšší hora USA. Ale já fakt chci už tu prádelnu. Vypnu, že jsem to našel. Tady je můj hostel a tady je prádelna. Čtvrt hodin tady chodím v tomhle jsem vedru. Tak teď čekám poslední čtvrt hodinku na prádlo. Tady. No co? Nemám kalhoty, no. Nikdo tady není. Všichni odešli, když jsem se zul. Takovýhle pěkný westernový městečko to je, Lone Pine. Tohle to jsou koše i sudy. A tamhle vzadu jsou vidět Sierra. Tady někde buď tohle nebo tohle. Je Mount Whitney, největší hora Ameriky. Má 4400 metrů plus minus, přesně nevím. A zdá se odsaď docela malá, na to, že jsme v 1200 metrech. Ale ostatně jako všechno v Americe. Je to hodně daleko, takže je to hodně malý. Kdyby vám přišlo, že mám nový sestřih, tak je to tím, že mi kápla pod stromem do vlasů smula a musel jsem si nožem odřezat půlku hlavy. Takže tak vzadu a tady vepředu jsem to musel všechno odřezat. A takhle se chodí do báru. Teď jdu tady na konec města pro ty balíčky. Jsou v tomhle tom hotelu, kde si je posílám už od Boumatu, což byla minulá pracovní zastávka Peach. Mám tam ty rozbitý powerbanky a všechno, co nepotřebuju. Takže to musím zase dát dohromady a tentokrát už to pošlu domů. Zjistil jsem, byl to takový test, jestli to potřebuju nebo ne. A zjistil jsem, že to nepotřebuju, tak poletěj domů. Balíčky jsem vyzvednul. Mám vybavení na nejhorší. Zpátky do města. Georgiu jsem tam nepotkal, už tam měla hodinu být, tak snad je v pořádku. Asi se někde zdrželi.